kapitola 9, strana 1, cvičení 6. Přečteme si zadání. Napiš a vymaluj sloupec. Tak, nejdříve zapíši počty v těch barevných sloupcích, co jsou vymalované. Tak, mm, ale tady musím počítat po kostičkách. Takže žlutý. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, 5. Zapíši. Hnědý. 1, 2, 3, 4, zapíši, červený, no tak to vidím hned, 3, modrý, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zapíši a zelený, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak jo, tak a teďka ty na vybarvení, tak si vemu růžovou, vybarvím tenhle, no ale to se mě opravdu počítat nechce, je to o jedno víc než zelený, zelený je 7 a jedna k tomu 8, Zapíši 8. Fialový, tohle bude ten nejvyšší. Tak ten je o dvě větší než zelený, o jednu větší než e, ten růžový. Takže to je o dvě, sedm a dvě, devět. Tak modrý, tak ten je jasný, tam je jenom jedna. Tak a oranžový tady, tak ten je také jasný, tam jsou dvě. Há? Tak, tady už jsem počítat tolik nemusel a použil jsem trošku logiky a počítání. Tak fajn.